Takže ahoj crafteři a crafterky, zdraví vás Slade, to jsem já zase. Dneska mě vidíte trošku HD a je to tohle informačka. Jinak teda, když už je to informačka, tak vám řeknu, proč je to HD. Je to proto, že moje webkamera trošku začala vynechávat, takže zvuk nahrávala na něco jiného. Takže vidíte teďka, že tady nahrávám to přes tenhle ten mikrofon, asi znáte, i když nevím, jestli ten zvuk bude přes tenhle ten, anebo přes co to nahrávám. Ale není to žádný HD, teda žádná HD kamera. Co bychom teda mohli takhle k tomu říct? V této informaci bych chtěl ještě probrat. Omluvit se vám za to, že jsem nenatočil vlog, který je z toho Korfu, kde jsem byl nedovolený. A tady můžete vidět na tričku Korfu. Pěkný, super. Že jo, taky si říkám super, takže takhle, a jinak teda, co jinak k dodání, no, chtěl bych vás poprosit, jestli byste nemohli třeba zapřemýšlet, prostě zapřemýšlíte nad tím, co byste po mně chtěli, abych já teda natočil pro vás, protože já jsem tak koukal, jo, přesně, vidím tě, ne, nevím, já mám se sradu, já jsem koukal na to, že z Mafie jedničky, jak natáčím videa, tak nejsem moc slyšet. Tady koukám na mikrofon a říkám něco vůbec, co není pravda. Chtěl jsem říct to, že... co jsem chtěl říct? No to je jedno. Jo, už vím, že Mafie jednička, jak natáčím, tak vidím, že nemá moc velkou sledovanost. Vidím, za den jsem viděl 24 odběratelů, teda... OK, v pohodě už. 24 zhlédnutí za jeden den. A na to, že mám 600 odběratelů, za to vám strašně moc děkuju. K tomu se vrátím za chvíli. Tak mi to přijde divný. 24 zhlédnutí za jeden den, 600 odběratelů. No, takže tím se vás chci zeptat, kde to je. No, a dobře, jdeme k dalšímu tématu. no, zůstanu toho stejného teda. Jestli chcete, abych natáčel Mafii jedničku, nebo cokoliv prostě dalšího, já z Mafie jedničky natáčím moc rád, protože je to fakt super hra. Takže bych vás chtěl poprosit o to, abyste to napsali do komentáře zase. Však víte, rád jsem, když napíšete do komentáře, dáváte lajky, komentáře, odběry, všechno možný. Tak, co bych měl dál? Chtěl bych vás poprosit, abyste napsali, jestli byste chtěli vidět ode mě nějaký challenge nebo soutěž, tyhle si dvě věci. Takže napište do komentáře zase takhle dolů. Napište, co byste chtěli ode mě vidět. Buď nějakou challenge nebo soutěž. Může to být oboje, napiš třeba soutěž, dvojtečka a o co teda soutěž. Já nějakou vymyslím, nebo můžeš napsat třeba i v čem. Taky mi pomůžeš. Fakt mi pomůžeš, dost. Dík. Takže budu teda fakt rád. No a ten challenge, tak napíšeš, já nevím, jsem z banán, já nevím, prostě cokoliv. Banán. Dobře, něco dalšího. Moc, strašně moc bych chtěl tobě a všem poděkovat za to, že jsem díky vám a zase tobě a všem okay, dosáhl krásných 615 odběratelů. Teď už je možná víc, nevím, a tak. Takže za to vám strašně moc děkuji. Fakt si toho vážím, pěkně od srdce. Dík. Fakt super. No a co bych teda ještě chtěl dodat? Jde ohledně toho, že asi víte, že jsem vždycky natáčel při 100, nebo 200, nebo 300 odběratelech děkovačku. No a já jsem tu děkovačku natáčel zase jak 400 a 500 odběratelům, ale bych to řekl. No prostě jsem to smazal. Prostě já jsem to natočil, pak jsem potřeboval místo na disku, tak jsem to smazal a natáčel jsem dalším, takže... Teďka vám strašně moc teda děkuju těm 615 odběratelům. Já myslím, že tohle to bude všechno. Ještě bych všem chtěl popřát hodně štěstí do nového školního roku, aby se vám dařilo, abyste si
užívali s kamarády, s učitelkama taky, s učitelama. Abyste nezlobili, zase učitele, učitelky, kamarády taky zlobit nemusíte, no a hlavně, aby vám to šlo ve škole a abyste se snažili. A já jsem tak trošku začal přemýšlet nad tím, že tady to tanco flašku, jestli vidíte, jak jsem natáčel, já už jsem totiž natáčel ten vlog z toho Řecka, jakoby. No, a jakmile jsem to natáčel, tak jsem zároveň udělal to, že jsem vám chtěl všem zase popřát hodně štěstí, úspěchů v novém školním roce. A já jsem právě z tyhle flašky si nalil do skleničky, že jo, a připil jsem si na vaše zdraví, že jo. Jenomže když to budu točit jinak, znova, tak to uvidíte bez toho. Takže to je špatné. A mně to přišlo takový dobrý, takový super. Ale uvidíme, třeba tam něco dáme, kousek vystřihnutý z toho, možná u toho nebude slyšet zvuk, omlouvám se vám za to. Každopádně, mějte se pěkně, já se s vámi u tohohle vlogu loučím, mějte se pěkně fakt a ahoj.